Latinský jazyk. Lingua latina possidet per omnia gymnasia. Lingua latina est optima. Was braucht heute das ganze Europa? Was potrzebuje cała Europa? Latino! Latino! Geld braucht heute Europa! Kto ma dnes w zadłużonej Europie peníze? Latináři! Deutsche haben Geld! Auto! Deutsch! Ha! Naproti tomu 200 milionů lidí fancy. A němčina, tak to je teprve choupa. Zkusili jste někdy zpívat v šansony německy? Impossible. Naproti tomu francouzština je elegant, charmant, belle, noble. To jsou latinská slova. Ale pravda. Byla diplomací, takže francouzština bude navždycky nového ang ve světě. Ale ještě Roma, byla má takový sex a
se, milé jazyky, nebojte, nesu vám vzkaz od pana ředitele, vy všichni jste pro gymnázium naprosto nezastupitelní.